mají sněděný 2. Takže se budeme koukat, jak jsme na tom. A zbývá poslední 10 vteřin. Vidím, že už má sněděno. 10, 5, 4, 3, 2, 1, stop! Takže Karel Hladík vyhrál! Prosím vám, Karlu! A ty potaz pro Karla! Na jednu stranu mám ráda pálivý a na druhou stranu to byl trošičku hec. Soutěžil s vámi i syn. Trénovali jste spolu doma? Netrénovali jsme vůbec jsme netrénovali. Když jste si to zažila, šla byste do toho znova? No jasně, že jestli bude příští rok, bude pokračovat zase tahle akce a soutěž, tak se určitě přihlásím. A myslím si, že tu přípravu trošku jakoby nepodcením, tak jako letos. Pojídání papriček byl hec? Ano, A co je to teď? teď je to závislost. Je to závislost. Kolik soutěží jste měl letos? Moc ne, protože mám zakazené soutěži do doktora, mám dvojnásobný zánět průdušek. A přesto jste přijel do Nezvěstic. No, přijel, já vždycky přijíždím, i když slibuji, že ne, ale tak vždycky přijedu, oni to ví. Přes celou republiku. No, to není přes celou, to je jenom 600 kilometrů. Kolikátá je to vaše soutěž letos? Letos 4. A celkově asi 30-35 soutěží už mám za sebou, asi za 7 let. Jak se vám líbí Nezvěstické čili? To řadím mezi jednu z nejlepších soutěží. Čím je to nejlepší? Jedna z nejlepších? Tou atmosférou a tím menu, jak si s tím ty pořadatelé vyhrajou a má to tady prostě toho svého správného ducha oproti jiným soutěžím. Úžasný, neuvěřitelný. Moc děkujeme a zeptám se, přijedeš příští rok zas? Já děkuji, že jsem se mohl zúčastnit a pokud mi do toho něco nevleze, tak se určitě ukážu. Báječná zpráva. Děkujeme moc. Takže náš šampion Karel Hladík. Byl to hec při hraní karet, když jsme jedli ostré věci, tak jsem šel zkusit druhý ročník čili braní v Brně. No a od té doby chodím na soutěže. Tak jídlo, no, hlavně papričky. Hlavně papričky. Měli dobré papričky, no. Jako já jídlo moc nemusím, já spíš radši ty papričky.